Americká sněmovna reprezentantů dnes brzy ráno našeho času schválila zákon, který pozastavuje platnost dluhového stropu. Schválení zákona ve sněmovně reprezentantů, kde mají většinu republikáni, označil demokratický prezident Biden za dobrou zprávu pro americký lid a americkou ekonomiku. Podle něj je návrh kompromisem a žádná ze stran nezískala vše, co chtěla. Novinář, komentátor, publicista, amerikanista Daniel Aníš je dnešním hostem Osobnosti Plus. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak co touto dohodou mezi republikány a demokraty získali republikáni a demokraty? Je až legrační, že vlastně obě strany získaly velmi málo, že přes ta výchozí prohlášení, kdy Joe Biden říkal, že o ničem se debatovat nebude, že dluhový strop USA se navýší bez jakýchkoliv podmínek, a z druhé strany republikáni od svého zvolení, kdy převzali sněmovnu, tvrdili, že to využijí k tomu, aby šahali i do mandatorních programů, jako jsou výdaje na důchodové zabezpečení a zdravotní péči, tak tohle všechno nakonec spadlo pod stůl. Každá strana získala, řekl bych, drobné. Na straně Joea Bidena je to, že nemusel vůbec tolik osekávat výdaje například na rozšíření federálního daňového úřadu, kde mu republikáni chtěli sebrat 80 miliard, nakonec pustil 20, ale na druhé straně uhlídal to, že budou studentům vysokých státních škol odpustěny dluhy nebo půjčky za studium. Republikáni získali malé osekání výdajů ve výhledu 2 let. Nejdřív mluvili o 10 letech, mluvili o těch velkých škrtech, na které naštěstí pro USA nedošlo, protože tam by to podle mě znamenalo velký politický, nebo určitě rozkol. A vynutili si, což je dobrá zpráva pro senátora demokratického ze západní Virginie, povolení ropovodu, který povede právě ze západní Virginie do jeho západních států USA. Podle toho, co říkáte, se zdá, že šéf americké sněmovny reprezentantů republikán McCarthy, když říká, že se podařilo obrátit kurz ve vývoji amerických veřejných výdajů, tak to hodně, jak se to říká, česky, overstate. Myslím, že to je, ano, že to, hodně přehání, no, přehání přefouknuté, v zásadě nepravdivé. Tak. Ten Titanic, v tuto chvíli je to Titanic na rostoucích mandatorních výdajů a rostoucího dluhu USA směřuje dál. Tam se to základní směřování tak nepodařilo obrátit. Ale řekněme si popravdě, že tímhle nešťastným vývojem to jde v Americe, pokud je o fiskální politiku, poslední dekády. Prostě neustále se schodek zvyšuje a nic systémového se neděje. Kde podle vás Amerika navyšuje ty rozpočtové výdaje nejvíc? Kam dává ty největší částky teď a kde by šlo případně opravdu zásadně škrtat? Mluvil jsem o těch mandatorních výdajích. To, co zbývá, to, co lze krátit, je zhruba 15% federálního rozpočtu USA. Tam se různě přehazují peníze v malých částkách. Amerika má podobný problém jako velká část západních demokracií, včetně Česka. Že Vysoké mandatorní výdaje a neumí si s tím poradit, kde v jejím systému se to ještě komplikuje tím, že má takový kočko psa ve zdravotním zabezpečení, které se sice už hodně blíží tomu, že všichni budou nějakým způsobem pojištěni, ale pořád je to systém založený na soukromých pojišťovnách zároveň. A ve výdaje na zdravotnictví Amerika utrácí dvojnásobek podílu HDP, než je průměr zemí OBSE. A je to tím, že prostě tento systém řízení zdravotnictví má nějakou zásadní chybu, nebo že Američané jsou víc nemocní než zbytek světa, nebo v čem to je, že musí Američané dávat tolik právě na tyhle výdaje?
Vyplývá to z toho základního rozdílu v pohledu na zdravotní péči, která je v USA komerční komoditou. To znamená, že komerční pojišťovny s tím opravdu nakládají tak, že si zdraví musíte zaplatit. No ale tím spíš by jeden čekal, že státní výdaje tímto směrem se budou snižovat, nikoli zvyšovat. To bohužel není pravda. Já do toho systému nevidím dovnitř tak, protože nejsem ekonom detailně. Nicméně Amerika má na jedné straně špičkovou zdravotní péči, kterou když si zaplatíte, tak se lidé stále jezdí léčit do USA. A na druhé straně má stále miliony obyvatel, kteří jsou nepojištěni. Nicméně, když potom dojde na emergency, to znamená, že přijdou se zlomenou nohou na ošetření, tak je stát musí ošetřit na vlastní na konto státu. Já tomu rozumím. Jak jste zmínil to, že Amerika má takhle vysoký podíl mandatorních výdajů v podstatě, jak jste řekl, jako my, tak já jsem si myslela, že u nás je to pozůstatek prostě nějakého tak trochu levicového myšlení nebo komunistického myšlení z minula, kde jsme byli zvyklí, že všechno hradil stát. Jak k tomu došlo, respektive jinak to zkuším, pokouší se někdo v Americe z politiků, myslím, prostě navrhnout vlastně rozbití toho vysokého podílu mandatorních výdajů, který nás taky brzdí, je evidentně taky brzdí, aby se mohlo s rozpočtem volněji nakládat. A já mluvím teď samozřejmě o nějaké reformě sociální péče, zdravotnictví, prostě všude tam, kam jdou státní výdaje. Přichází to pravidelně, když řeknu na pořad debaty, ale tak, jak to sleduju, tak v zásadě nikdo přesně neví, co s tím. Dřív to byli republikáni, kteří opravdu hlídali americký rozpočet. Chtěli i mít ustanovení, že musí být vyrovnaný. Tohle padlo zhruba za George Bushe staršího kvůli také nebo zásadně válkám v Afghánistánu a v Iráku, které doopravdy vysály ten přebytek, který tenkrát přebral od Billa Clintona. A někde od té doby republikáni utrácí stejně jako demokraté. Republikáni utrácí stejně jako demokraté, dokonce pokud můžu věřit statistikám a věřím jí Congressional Budget Office, což je nezávislá kancelář, tak jak Bush mladší, tak potom teď Trump zadlužili rozpočet přinejmenším stejně jako Obama a teď k čemu směřuje Biden, byť u Trumpa a Bidena samozřejmě podobně jako u nás do toho přišel COVID, jež ty data zkresluje. Ale zároveň platí, že i republikánští voliči, byť poslouchají od svých politiků rétoriku, že se nesmí utrácet, tak nakonec řada z nich, z těch chudších, z té střední a chudší třídy, ty dávky pobírá také a vlastně se ani neuvědomuje, že je to součást toho nafukování rozpočtu. U nás se stalo hitem v uvozovkách snižování dotací. Vím, že slovo dotace pro Američany bylo dlouho téměř prosté slovo. A já se ptám, teď už americký státní rozpočet operuje s nějakými dotacemi, které přímo míří prostě třeba do komerčních subjektů? Samozřejmě ve farmářství to začalo už dávno. Já to pamatuju opět přinejmenším za George Bushe mladšího, podpora farmářů, podpora výroby etanolu z kukuřice. V Iově, prvním státě primárek, je to vždycky velké téma. Teď mimochodem Trump útočí na Rona DeSantise, že kdysi jako kongresman byl proti podpoře etanolu v Iově, takže tím se mu tam snaží potrhnout nohy. No a u Joea Bidena už proto máme termín industriální politika, kdy on výběrově podporuje vybraná odvětví, což je v jeho případě zelené technologie,
a výrobu čipů. Čili tam jde v podstatě s tím západním mainstreamem, rozumím tomu? Tam jde dokonce před západním mainstreamem. Tam přece on vyplašil Evropskou unii tím zákonem, který nazval trošku eufemisticky zákon na snížení inflace. A je to zákon, který posílá 400 miliard dolarů na podporu zeleného průmyslu. A Macron, prezident francouzský, mluvil, že tím vyvolává rozkol mezi Evropskou unií a transatlantický rozkol USA. A teď vidíme, že se Evropská unie snaží o ta sama opatření. Má to těžší o to, že Joe Biden prostě to může rozhodnout jako prezident, být pro federální zemi, zatímco tady se musí dohodnout. Víte, já si maně vzpomínám, jak před mnoha lety, ne-li dekádami, když tady v Praze obýval ambasádu ještě velvyslankyně Shirley Temple-Blatt byla. Ano. A já jsem se jí ptala, proč si nenapustí ten bazén, který je, patří k té rezidenci. A ona řekla, to by mě americký daňový poplatník nikdy neodpustil. Zdá se, že i americký daňový poplatník se změnil, že už odpouští běžně. Je to tak? Já myslím, že Shirley Temple-Blatt patřila k té staré škole vychované ještě v časech v 50. letech, kdy rodiny šetřily, ale kdy také šlo ještě uživit americkou rodinu, že pracoval jeden, většinou otec, v továrně ve Fordce a z toho si mohl koupit rodinný domek a mít auto na příjezdovém chodníčku. A to dneska už také neplatí. Takže i ta Amerika v tomhle tom je úplně jiná. A součást toho je ten je opravdu takový tam ta velkorysost konzumu, která trošku přesahuje už možnosti USA. No, když říkáte velkorysost konzumu, prostě teď to zvenku vypadá, že vlastně Američanovi je jedno, na co se jeho daně dávají. Což mě k té Americe vůbec nejde. No, není to úplně tak pravda. Jedno to není. Jeden z důvodů vzestupu Tea Party v roce 2010 byla reakce na politiku Baracka Obamy, kde bylo zřejmé, že on bude posilovat právě, a stalo se tak, ty mandatorní programy. A je ještě silná část amerických voličů, kterým to vadí. A bohužel například v tuto chvíli s tím populisticky pracuje Trump a někteří další republikáni, když tvrdí, že Američané nemají co vydávat peníze na podporu Ukrajině, přinejmenším, že už je čas ji zastavit. A když jedete do Spojených států a bavíte se tam s voliči, tak to vlastně pochopíte, protože z mého pohledu správně, ty peníze jdou třeba i na platy ukrajinských státních zaměstnanců. Kdybych byl americký daňový poplatník, který počítá, jaká část daní se mu odlupuje z jeho příjmu, tak bych rozumím tomu, proč by se trošku, když to řekl klauzovsky, zvedal obočí. Zároveň Amerika, to nutno připomenout, je absolutně zásadním a největším donorem Ukrajiny. To samozřejmě to do těch bojů, to, ale to hlavně chci říct, že nebýt Ameriky, takže by Ukrajina už nebyla svobodným, byť válčícím, ale svobodným státem. Tohle je pro Američany téma, nebo ne? Je to pro ně zvláštní téma, protože vemte to tak, že pro ně je to opravdu pro běžného Američana, který nežije zahraniční politikou, Američana, který svoji zemi vnímá jako samostatný kontinent stále chráněný dvěma oceány, je to boj ve vzdáleném zámoří. Je to boj proti Rusku, jež už Američané jednou porazili. Oni měli kapitolu ruskou už odškrtnutou jako hotovo, tady už se o to nemusíme starat. Rusko nic nevyrábí, Rusko nám nekonkuruje, Rusko umí to, co umíme už dneska my líp, cucat ropu a plyn ze země a bohužel má jaderné zbraně. Ale zhruba až do roku 2007-2008, než začal Putin stahovat svoji železnou oponu například svým projevem na Mnichovské konferenci,
tak Rusko vlastně v průzkumech veřejného mínění vycházelo jako země, o kterou se Američané už nemusí starat. A to se teď vrací pro generaci čtyřicátníků a mladších, kteří nezažili konec studené války, nevnímali Rusko negativně, byl to pro ně neutrální, a najednou jsou zase postaveni před volbu věřit tomu, že na Ukrajině se opravdu jde o zásadní věci demokracie a svobody. Naštěstí v tom americkém národním étosu tohle ještě má váhu. A proto ještě většina Američanů, otázka byť je, už slabá, dlouho mít bude, že? Tu podporu podporuje. Otázka je přesně, jak říkáte, jak dlouho to bude. Daniel Aníš, publicista, amerikanista, můj dnešní host. Když se podíváme na Ameriku jako celek, tak jen tak snad odvrácený státní bankrot, k tomu trumpisté, progresivisté, Trump chystající návrat do Bílého domu, krachy tří bank ještě předtím. Já se ptám, je možné stále ještě pokládat Ameriku za nějaký vrchol západu? Z vašeho pohledu. Asi tohleto musím rozdělit, protože si myslím, že ekonomicky, technologicky, vědecky, ano. Dejme tomu sociálně, kulturně, v takovém tom pohledu na svět si už nejsem jistý, protože dneska už v tomhle ohledu Amerika není jednou společností. Problém dnešní Ameriky je, že zatímco politicky se vlastně ty pozice zbližují, to znamená, bavili jsme se o tom, že utrácejí stejně demokraté jako republikáni, a to rozdělení na klasické pravici a levici a na malé a velké daně platí spíš už jenom teoreticky. Ano, přijde Trump, zníží daně korporacím, přijde Biden, zase je zvýší, ale to je tak možná jeden ze zásadních, ale těch posledních rozdílů. Ale to horší je, že ta společnost je opravdu rozklížená kulturně, kdy hledí na hodnoty a na to, co dělá Američana Američanem, rozdílně. A v tomhle to si nejsem už jistý, jestli můžu odpovědět. Co dělá, pardon, jenom Američana Američanem z pohledu obou těch táborů? Nedávno vyšel průzkum, kde jakým hodnotám Američané přikládají význam. Dolů šlo náboženství, pak to byl nějak, myslím, pracovní morálka, a myslím, že tam byl i samozřejmě peníze. Amerika byla a je stále křesťanskou zemí s takovou tou protestantskou pracovní morálkou, individuálním úspěchem. Když si pomůžeš, bude ti pomoženo. A to v sobě ale samozřejmě nese i čas, nebo neslo sklony k tomu opravdu preferovat jednu část společnosti, to znamená tu bílou většinu, přezírat to, že černoši měli a stále mají horší startovní podmínky. A proti tomu jde ten druhý proud, který z toho teď ale bílého muže obvinuje a zatěžuje ho hříchem z narození toho, že se narodíte jako bílý, a chce, aby to takhle ta většinová společnost chápala, což v zásadě pro některé lidi je nepřijatelné, nebo pro mnoho lidí je nepřijatelné, protože to nedokáží vnitřně. Tak jako ta druhá část to opravdu vnitřně cítí jako svoji pravdu, že teď musí bílá většina něco vracet těm dříve potlačovaným. Pochopila jsem to správně, že vlastně ty nově agresivní kulturní války jsou v tuhle chvíli to, co americké společnosti ubližuje nejvíc? Z mého pohledu ano, protože zatímco v politických rozdílech ty lidé spolu nesouhlasili, ale nebylo to tak, že by se cítili jako nepřátelé a nebezpečí pro budoucnost své země a svých dětí, tak teď to tak je. Jednak
když se bavíte s jednou nebo s druhou stranou, tak tam je opravdu nepřátelství. A vyplývá to opět zase i z průzkumu, že se rozvírají ty nůžky ve vzájemné důvěře vůbec k tomu, že je dobré, když budeme žít v jedné a té samé zemi. Vycházejí tam čísla, kdy navzájem konzervativci a liberálové, což jsou dneska republikáni a demokraté, což je také nešťastné překrytí vlastně ideologie s politikou, tak že si navzájem nevěří, že se pokládají za nečestné, že se pokládají za líné, že se pokládají za někoho, kdo buď chce potlačovat LGBT zásadně, anebo ten, kdo dává této skupině lidí práva, jež si vůbec nezaslouží? Mají tyhle dvě skupiny, má to nějaký praktický dopad, že se nenávidí, jak jste řekl. Chtějí se vzájemně ničit třeba na jednom pracovišti, když se setkají a tak dále. Je tam už tenhle stupeň nenávisti? Takhle detailně, protože jsem v USA, nežiju a nejsem třeba součástí tam pracovního kolektivu, mám to zprostředkovaně od lidí, s kterými se bavím a znám, tak je tam to přinejmenším takové ostražitý chlad, když se setká volič Trumpa a Bidena v jedné kanceláři, tak už to není tak, že by třeba si občas zašli na oběd nebo se jeden druhého zeptal, jestli nechce něco koupit. Jsou vedle sebe jako chladní, ne asi nepřátelé, ale lidé, kteří si nemají co říct, protože nechtějí ani moc slyšet, co mu ten, už vědí, co mu ten druhý řekne, že to bude nepřijatelné. A ten dopad to má, ta společnost je prostě vnitřně oslabena. A jedním z těch důsledků bylo zvolení Donalda Trumpa, které má své zcela vysvětlitelné příčiny. V zásadě to byla otázka času, kdy se něco takového stane. A pokud to většina médií mainstreamových, včetně mě, nemohla pochopit, tak teprve ze zpětného pohledu vlastně to byla reakce na předchozí dlouhodobější postupný tlak té druhé strany, jež ve velké části společnosti vytvořil pocit, že jsou v defenzivě. Čili, pardon, jenom abych to pochopila, mluvíte teď tedy o tlaku levicových skupin, nebo? Ano, mluvím obecně o takové společenské atmosféře, o které samozřejmě se často mluví a třeba na amerických univerzitách, které po posledních, dejme tomu, dvě generace už vychovávaly studenty v názoru na svět, který vlastně děsil i rodiče těchto mladých lidí. Nebo nedovedli si s tím poradit, protože to nebylo úplně jako generační obvyklý, že jedna generace, ta starší, žehrá, co nám to ty mladí přinášejí za novoty. Tady to bylo opravdu jiné. A mluvil jsem o tom, byla to taková ta preference v zájmu menšin, jež si určitě větší pozornost zaslouží, taky jich přibývá dříve nebo později, někdy ve 40. letech se bílí Američané stanou menšinou ve své zemi. Nicméně ten tlak byl rychlejší, ráznější, než dejme tomu ta rodičovská generace byla schopna strávit. Jasně, ale mě jenom řekněte, jestli vůbec někdo, republikán nebo demokrat jako prezident, má šanci s tímhle vlastně fakticky něco udělat, nebo to v té společnosti musí nějak vybublat, někdy hůř, někdy lépe, ale vlastně žádný vládce a žádná partaj s tím nic nenadělají. Teď se ta situace, zvlášť pokud se blížíme k opakování souboje Trump-Biden, zdá opravdu bezvýchodná, ale já jsem přesvědčen, že tak není. Amerika už
jenom v minulém století tolikrát prokázala, že je schopná vždycky nějakého dynamického rozvoje dalšího, by to třeba nevypadalo, když nastoupil Reagan, tak se mu demokraté vysmívali. Dneska už i oni ho hodnotí jako prezidenta, který tu společnost změnil. A byl to důležitý předěl. Dalším takovým byl Barack Obama. Ať už chceme, nebo jak hodnotíme jakkoliv, tak ten jeho nástup byla generační změna. Byl to mladý prezident. Bohužel tím důsledkem pro demokraty bylo, že za ním vznikla generační průrva. A já věřím tomu, a mám pocit z mladé generace, že jsou trošku, už nechtějí být zajatcem těch extrémních podob. Jasně, ale teď, když slyšíme, že a minulý týden s tím sám vystoupil DeSantis, že bude protikandidátem Trumpovi v primárkách na křeslo prezidenta, tak přece DeSantis není žádný umírněný muž, vidíte. Není umírněný muž, ale není také ve vzduchoprázdnu. DeSantis je popisován jako takový kulturní válčič, což on je. Nicméně například ten zákon, který on přijal, že se přestane podporovat Department inkluze, equity a inkluze, tak ten byl předtím přijatý v 19 státech USA. To znamená, je to 20 států z 50, má s tím problém. DeSantis je teď na první frontě této války, ale zároveň je důkazem, že ta země je takhle rozdělena. Novinář, komentátor, publicista Daniel Aníš byl mým dnešním hostem. Děkuji vám za to. Já děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.